Bazinga! V tomhle díle si ukážeme, jak používat Sobate. Mám tady svého hosta Harrison. Nazdar, jsem Harrison a ukážu vám co a jak se dá dělat se Sobatem. No, to je jedno. Takže ze začátku. Třeba když hrajete multiplayer a admini vás zkoušejí třeba anti-cheatem, tak zmáčkněte rychle F12. Vás zmizí celý Sobate a nemusíte ho ani používat. Zase F12 ho nahodíte. Když máte F11, tak se vám ukáže takováhle tabulka. Cheats, to znamená, že to je vehicles úprav. To je, když si můžete tunit auta. Money, tam si můžete dávat peníze. Invu, to je jedno, pod tím to ještě nevíme, co to je. No, Ani to nepotřebujeme. Restore healed, to je, jestli vám doplní celý život. No bro, to je jedno. Restore armor, to je, jestli vám doplní brnění, to je taková ta bílá čára tam. Freezy vítr, to si můžete změnit počasí třeba. Takhle, nebo takhle, nebo takhle, no. To je no. Freezy time, to si můžete změnit to, čas. No, hodinu. To je všechno. Weapons, tam si můžete dávat prostě zbraně, všechno. Vehicle, tam si můžete třeba dát tady helikoptéry, lodě, kola a letadla, takový auta. No, auta. Teleport. Když hrajete s nějakým kámošem online, tak se na ně třeba můžete teleportovat a takový. Tak v F11 je všechno. A třeba insert. Zmáčkněte insert a to je nesmrtelnost. Je to nad čipkama a nad deletem. A když má třeba někdo jinou klávesnici nebo notebook, tak tam má jenom ins. Dále, když tam je třeba Airberg. Když zmáčknete pravý shift, je to vedle šipek. Tak šipkami nahoru a dolů takhle lítáte. A vy zde takhle chodíte dopředu, dozadu a takový. No. Dále tam je tady všechno, teď to bude už jen v autě, myslím, že jo. No, to až potom. Dále, to bude takový, jo. No, třeba auto a Když zmáčknete P, tak to je breakdance, něco jako breakdance, no. Ovládá se to J, K, L, U, I, O. Třeba takhle sudy můžete dělat. To si vyzkoušíte, až to budete hrát. Prostě stačí zkoušet a... Takhle třeba, to bude jedno, no. A nebo fly, to se zapírá s tečkou a... Tečkou a to, když takhle jedete, tak takhle najednou zlítnete. No. Prostě takhle jezdíte, no. Je to něco jako to... Airberg je rychlejší, můžete tím Airbergem procházet ty zdi a takový. No, to je velké. No, to je jedno. No, tím Airbergem to můžete i takhle v autě, no. Rychle. Takhle procházet zdí, dolů, nahoru, no, to je jedno. Zkoušíte a uvidíte, jak co to funguje. Dál tam je Spider. To zapnete 5 na numericí klávesnici. Tak tam jsou normální ty čísla. Takhle jedete. Ale letadlo. A pěkný. Najedu třeba tam, no. Čekajte. Super, to je pozdě a... Proč budete takhle jezdit? Aha, to zrovna nevědu, no. To je jedno. A můžete jezdit po zdi, jako po stropě, prostě. Vzhůru nohama. No, nespadnete. No. A pak tam je to docela důležitý, ten speedek. U mě to jde pravej i levej alt. Ale u někoho to třeba může jít jenom pravej nebo jenom levej. Záleží, prostě no. Mně to jde takhle obou. No. A to by bylo asi z této dílu všechno. No, má zapnutý nitro. Dílu všechno a v příštím díle si však ukážeme,